Dobrý den, vášnivé čtenářky, milí čtenáři. Pokud se vás zeptám, co mají tyto 3 knihy společného, tak zřejmě všichni okamžitě vykřiknete vůbec nic. No a budete mít pravdu, oni spolu nemají skutečně vůbec nic společného. Pokud se vás ale zeptám, která z těchto 3 knih je nejhumornější, u které se nejvíc nasmějete, možná i od začátku do konce, no tak v tom asi většina z vás budete mít jasno. Ano, je to tato kniha, All Inclusive a jiné požitky, napsal ji jistý Václav Fikar, což tedy shodou okolností jsem právě já, že? A v souvislosti s touto mojí dosud poslední knihou bych vás moc rád požádal o pomoc, o spolupráci při pátrání po úplně nejlepší čtenářce. Když jsem ji viděl naposledy, byla to ještě poměrně malá holka, tuším, že se jmenuje Matilda a žije někde možná i na opačné půlce světa. Prosím, zhlédněte následující záznamy a pokud byste ji někdo poznali nebo věděli, kde bych ji mohl najít, kde bych ji mohl potkat, dejte mi vědět. Rád bych jí totiž tuto svoji knihu, jakožto právě úplně nejlepší čtenářce, věnoval. Jednou večer sebrala odvahu a požádala otce o to, po čem zoufale toužila. Knihu? K čemu ti bude kniha? Ke čtení. Ke čtení? Proč bys chtěla číst, když tu máš televizi rovnou před nosem? Příští ráno, když odešli její rodiče, Matilda se vydala hledat knihu. Kde jsou dětské knihy, prosím? Vpravo na konci chodby. Nechtěla bys, abych ti vybrala nějakou z obrázky? Ne, děkuji vám, určitě to zvládnu. Od té doby každý den, jakmile její matka odešla hrát bingo, vydala se Matilda kolem 10 bloků do knihovny a hltala jednu knihu za druhou. Když přečetla všechny knihy pro děti, začala se rozhlížet po něčem jiném. Paní Phelpsová, která ji po týdny s úžasem pozorovala, Matildě poskytla velmi cenné informace o knihovním řádu. Víš, mohla bys mít svoji vlastní průkazku a pak by sis mohla brát knihy domů. A nemusela by si sem chodit každý den. Mohla by si jich vzít, kolik bys chtěla. To by bylo nádherné. A tak Matildina silná mladá mysl pokračovala ve svém růstu. Za pomoci hlasů všech těch spisovatelů, kteří kdy vyslali své knihy do světa jako lodě na širé moře. Knihy předávaly Matildě nadějeplné a utěšující poselství: nejsi tu sama.